Ahoj Petře. Ahoj. Vítej. Dneska. Doma. Dneska. Doma ve svým. Dobrý den, vítejte u nové epizody pořadu Kapitola, kde je dnes mým hostem kolega Petr Holec, komentátor. Ahoj Petře, vítej ve studiu. Ahoj, cítím se tady skoro jako doma. Vždyť tady v podstatě doma seš. Domovská atmosféra. Lidé tě znají spíše z pozaté klávesnice, tak teď aspoň i vidí, kdo je autor všech těch komentářů, to čtou. Paráda. Petře, začal bych tím, že v minulém týdnu Mikuláš Mynář, někdejší předseda, nebo doufám, že to byl předseda, nebo jak se to vrcholné funkci jmenovalo, spolku Milion chvilek pro demokracii, která pořádali ty masivní demonstrace v minulých letech na Letné, na Václaváku. Rozhodl se, že půjde do politiky, představil svůj projekt Hnutí lidé pro. Sbírají podpisy, sbírají 500 000 podpisů. Mynář to prezentuje jako něco úplně nového, co by mělo přinést restart politiky a překreslit českou politickou mapu. Je tady skutečně ten potenciál toho, že tento Mynářův projekt tyto ambice může naplnit? Já nevím, potenciál, že to bude něco nového, velkého, určitě ne podle mě, ale já když jsem to viděl, to představení, to video, já jsem nejdřív myslel, že to je nějaká parodie, že mu pak řekne nakonec, já jsem si to rozmyslel, já do toho nejdu. Ale celý mi to přišlo jako, buď je to reality show, tím, jak je to vlastně postavený a jak se to bude odvíjet až k nějakému finále nebo nefinále. Pak částečně jsem si vzpomněl na Víta Bártu a Věci veřejný. Kdyby Vít Bárta nedostal peníze od Hrdličky, tak by to možná vypadalo tehdy před 10 lety takhle. A trošku mi to přišlo i nástup mladých komunistů. Prostě budou nějaký komise psychologů, sociologů, kteří budou vybírat a lustrovat kandidáty, jako, který se přihlásí, že chceš jít podpořit to dobro Mynářovo, tak na tebe zakleknou psychologové, sociologové, lidi z lidských zdrojů, z korporátů a budou tě prostě lustrovat, jestli seš toxický nebo nebezpečný člověk. Takže to vlastně není založený na tom, že ty zveřejníš nějaký program a nějaký politický krédo, jak to bývá. Aspoň i v dnešní době marketingový, když už není pravolevý dělení, tak přece jenom aspoň něco. Ale Mikuláš Mynář vlastně nepředstavil nic, řekl, já jsem to nový dobro. A teprve, až budu mít 100 000 signatářů a podporovatelů, tak začneme budovat nějaký program. A nikdo neví, co ten program bude, protože to, co řekl, to jsme si mohli říct my tady spolu a jsme v politice taky okamžitě. Mm-hmm. Zmínil jsi to sbírání podpisů a takové to postupné představování. Myslím, že cílí tedy na 500 000 podpisů, což je pro ně ta hranice, kterou říkali, že když se sbírají, tak do těch voleb půjdou. Teď tedy ta 100 000 hranice představení programu nebo aspoň nějakých programových vizí. Natáčíme ve středu, vysílat se to bude tuším zítra, takže ve čtvrtek, což bude týden od představení toho Mynářova hnutí, nebo možná, že to bude týden v pátek, ať mu nekřivdím. Aktuálně těch podpisů, když jsem se koukal předtím, než jsme začali natáčet, nějakých 14,5 tisíce, což můžeme z toho už něco vyčíst, třeba o tom tempu toho, jestli je to schopen tedy jako vůbec těch vytyčených hranic dosáhnout? To já nevím, to opravdu nevím, abych mu nekřivdil, že možná je to pomalý tempo, ale jako rozhodně, když jsi mi řekl 14 tisíc, tak mi to nepřišlo jako nějaká bomba, která by prostě vybuchla v české společnosti a všichni si řekli, jo, tak Mikuláš Mynář, teď tohle je to nový dobro. Mm-hmm. Jak vůbec vnímáš to, že Mynář poslední 2 roky, bylo vlastně jako jeho hlavní apel bylo to, že volal potom, ať se spojuje opozice, že opoziční strany se musí spojit, ať už je to kvůli tomu Dontově metode přepočtu, která vlastně jako straní těm větším subjektům oproti těm menším na přepočet mandátů, nebo čistě jen kvůli tomu, ať dají najevo nějakou soudržnost, že prostě oni budou ochotni jako jeden muž, respektive dopadlo to tak, že jako 2 muži, bojovat proti Andreji Babišovi. S tím, že tam bylo to ultimátum toho, že když se ta opozice spojí, tak Mynář do politiky půjde. Nicméně ten vývoj, jak můžeme sledovat, je takový, že opozice se spojila do těch 2 bloků a Mynář do té politiky jde také. Jak vnímáš toto gesto? No, on vlastně teď argumentuje tím, že se nespojila po jeho, což je taky hezký, že jim to nadiktoval a že on čekal, že se spojí v jeden prout nějaký, který dostane jednoho lídra, což abych mu nekřivdil, za mě vlastně by bylo asi jediný průchodný funkční řešení do budoucna, že by tady vznikl jeden opravdu blok, z kterého by se možná mohla stát velká strana. Taková Národní fronta taková. No, ona by to nemusela být Národní fronta, jasně, ale mohlo by to být prostě něco, kde by ten program nebo to zaměření těch stran, když z toho vypustíme Piráty jako mladí komunisty, tak je to víceméně obdobný, to jsou Lidovci, ODS, TOP 09 a STAN, který dobře, tak ten si může vzít program, jaký chce, tím je to docela jedno, to jsou starostové. A tak za mě by tohleto vlastně je jiná šance na to, aby tady vznikla nějaká silná, a teď neříkám opoziční, ale prostě strana, která by byla protiváhou, ano.
tak jako dřív jsme měli dvě velké strany, ČSSD a ODS, tak teď by bylo, řekněme, ANO a takováhle strana, ale teď máme pět, jako dva bloky, jeden je trojblok a druhý případně bude dvojblok. A ještě do toho by musel ve vládě být Mynář, který říká, já vám chci pozbírat ještě další hlasy, byť tím samozřejmě hlasy ukradne spíš. Tak když si představím vládu, kde by bylo šest stran, nebo ne ani stran, z toho některých jsou hnutí, Piráti, strana úplně nejsou a tohle taky strana nebude. Takže chápu, že pro něj tohle to úplně možná není spojení, který si představoval. Na druhou stranu, myslím, že opozice, že představovat si, že by se to stalo okamžitě, že by se takhle pospojovali všichni a rozpustili tu identitu svoji osobní i partajní do jednoho bloku, jenom protože jim to Mynář nakázal, bylo úplně nemožný, nesmyslný. Jak jsi teď zmiňoval to přetahování hlasů, tak Mynář cílí na to, že on říká, že on tady není jako další městská liberální strana, on naopak chce ty voliče, kteří teď volí, ať už hnutí ANO nebo sociální demokraty, i třeba z některých tak jako okrajových skupin voličů SPD nebo Trikolory chce brát z venkovských voličů. Přesto, když se podíváme na ten seznam těch lidí, které představil v tom svém pětiminutovém videu, tak jsou tam různí členové hnutí Prahy sobě, je tam bývalý člen TOP 09 a teď člen pro Ústí Martin Hasenblas, šéf Transparency International David Ondračka. Je vůbec možné tady s touto skupinou lidí oslovit voličskou skupinu, ze kterou se to úplně tak neprotíná zatím? To mě úplně, já když jsem viděl, že je tam Martin Hasenblas, který ho spolufinancuje, tak já jsem si, teď jak jsem si vzpomněl na ty věci veřejný, tak s ním se znovu vracím 10 let zpátky. Já jsem ho zaregistroval, on se vlastně začal jakoby lepit na ty všechny protikorupční tehdejší platformy, které začaly být populární před 10 lety, když jsme zažívali vrchol rekonstrukce dekadence státu, kmotrovství, hlavně ODS, a přišlo to ze severu, odkud Hasenblas je, a bylo to i kolem toho dotačního ropu Severozápad. A on v podstatě vždycky byl všude, kde prostě jakoby měl být, aby se mohl nějak politicky angažovat. Ale nikdy to nebyl člověk, u kterého si mohl říct, proč vlastně, proč tam je, co chce a jaký je jeho politický přesvědčení. To nikdy u něj nebylo jasný. A David Ondráčka, to jsem se skoro rozesmál, protože David Ondráčka je jeden z těch lidí, který pomohl Andreji Babišovi raketově vlítnout do politiky, protože on byl taky jednou z těch tváří toho protikorupčního tažení, až bych řekl svatýho, který bohužel dneska u soudu končí vlastně to jedno fiasko za druhým. A dokonce už souhlasil s tím, že bude ministrem vnitra za ANO v té vládě ČSSD a ANO a Lidovců po roce 2013. A pak řekl, že ne. A teď se jít vlastně případně být hlavní tváří hnutí, který má jediný politický krédo, a to je porážka Andreje Babiše. Tak to už vidí, že já si říkám, jestli je Mikuláš Mynář tak neskušenej, cynický, anebo fakt zoufalej, že už personálně opravdu není kde brát, takže už musíš brát cokoliv a je ti jedno, jestli ty lidi, i kdyby třeba Ondráčka už byl dvakrát ministrem u Babiše, tak by ho klidně vzal. Čistě teoreticky, když se na to podíváme, je tady vůbec reálná možnost dosáhnout toho, co by chtěl dosáhnout Mikuláš Mynář, tedy jako sebrat ty voliče současné koalici ANO, sociálních demokratů s nějakou tedy více či méně otevřenou podporou komunistů a SPD. Je tady možnost vytvořit nějakou stranu nebo hnutí, která osloví tyto voliče? Já už znovu se vracíme k tomu, že už tady máme pět stran vlastně, které oslovují. Já myslím, že to Ivan Bartoš, šéf Pirátů, to řekl docela přesně a nemusel to být jenom on, kdo to řekne, ale že ty lidi na Letné, ty, kteří dvakrát zaplnili Letnou na té demonstraci Mikuláše Mynáře, těch vilkařů, už asi své strany mají, které volí. A teď a tohle to byl občanský protest, což je něco jiného než zaprvé volby a vůbec účast v politice. A teď najednou vlastně ten člověk, který byl do té doby organizátorem jenom demonstrací, tak by měl být dalším, kdo usiluje hlas, takže vlastně předtím tam bylo nejspíš, řekněme, voliči pěti stran opozičních, kromě samozřejmě, když nebudeme počítat komunisty a SPD asi, ale možná i někdo z nich. A teď najednou prostě člověk, který byl organizátorem, tak řekne, tak a já teď nechci jenom, abyste přišli na Letnou, ale současně, abyste mě volili. Asi Mikuláš Mynář má šanci oslovit nějaké mladé lidi, kteří možná nevolili ještě nikoho, tak jak se to částečně podařilo Pirátům, ale podle mě představa, že by oslovoval někoho extra na venkově, který volí prostě skoro opačně k tomu opobloku, tak to, a ještě voliče ANO, prostě, kterým vyhlásil jako svatou válku, byť pak jako si trošku couvnul a vlastně někdo mu asi poradil, že by neměl vyhlašovat válku voličům ANO, ale jenom Babišovi případně.
A takže tohle to jako trošku změkčil tu retoriku, ale šance, že skutečně začne krást voliče Babišovi, to si nemoc představit. Když se vrátíme k tomu programu a tomu, že tedy v současné době vlastně žádný program nemá, byla tam taková ta vtipná kauza s tím, že skoloval obrázek toho, jak mu někdo poslal dotaz, jak se bude to hnutí Lidé prostavět k sňatkům homosexuálů, kde došlo tedy na odpověď, že o tom se ještě budou muset poradit s lidmi a odborníky. Poté to tedy Mikuláš Mynář v rozhovoru našeho kolegy Česmíra Strakatého na Reflexu komentoval, takže to byla chyba toho brigádníka, který odpovídá na ty dotazy a pronesl takovou kouzelnou, téměř až jako bidenovskou větu, že on by samozřejmě chtěl, aby ty homosexuální páry měly stejná práva jako normální páry, čímž si myslím, že tomu úplně nepomohl, ale dejme tomu, jako podobně jako Biden říkal, že ty bílé děti, černošské děti by měly mít stejná práva, stejné příležitosti jako normální děti. Hmm. Takové jako kouzlo nechtěného. S tím nepředstavením programu a vlastně toho, jakože vy jste ten program, vy mi řeknete, co chcete za ten program, je to něco, co už tu bylo, nebo je to úplně jako nová úroveň tady jako nějaké jako snahy prostě toho jako postavit to hnutí, úplně ho slepit v podstatě za pochodu a pak tam jít s něčím, co vlastně v počátku vlastně nikdo ani neví, jak bude vypadat. Asi je nový je to v tom, že on to dotáhl jako ad absurdum, protože i ty nový politické projekty, které nejsou ideologický jasně, ať už Věci veřejný, který měli jenom protikorupční étos, a Andrej Babiš, který to jako vzal ve velkým a pozdvihnul to mnohem vejš, tak ale nikdo z nich jako nezačínal s tím, že vůbec úplně žádný program a že bude začneme sbírat nějaké podpisy a teprve pak jako začneme upouštět program a nikdo z nich taky neřekl, jestli mi nedáte 500 000 podpisů, tak končím. To je určitě nový. A to mi vlastně připomíná tu reality show, že prostě vždycky jako se posuneme někam dál. Já vás budu držet v napětí, jako co uděláme. Počkejte a co přijde. Do příštího dílu. za týden se tady zase v 8 sejdeme a hlavně se dívejte a ať můžeme pustit reklamu do toho. Mm. Tak proto mi to připadá v tomhle tom nový. Když se posuneme od toho Mynáře k tom zbývajícím dvěma blokům, které z něj vznikají. Četl jsem něco, což možná, že už zítra tedy, až se to bude vysílat, tak to bude platné, že dnes by měl ten trojblok ODS, KDU-ČSL a TOP 09 představit opět zase nějaký posun v tom svém koaličním zbližování se. Piráti se ve svém stranickém referendu dohodli, že tedy chtějí jednat blíže o koalici se Starosty nezávislými. Včera ohlásili něco ve smyslu, že se shodli na nějakých tak jako hrubých vizích. Bude tohle to stačit? Nebo to je takže opět se ty bloky budou navzájem tak jako požírat ty voliče, že tu voliči Starostů vadí koalice s Piráty, tak radši přejde tady třeba kroužkovat lidi z TOP 09, tu topkařům vadí ODS, tak to radši hodí těm Starostům mezi Piráty. Je to tak, jak jsi naznačoval, že v podstatě jedinou cestou by byl ten skutečně jeden velký blok, nebo i ty dva bloky, tam ten potenciál toho, že nějakým způsobem 101 ve sněmovně jako dostáhnou mají? Oni můžou dosáhnout, ale znovu, když se podíváme na tu konstrukci, tak je strašně složitá a stačí se podívat do historie naší politiky. Toto to prostě nikdy nepřežilo a tohle to by bylo nový, to by bylo tak početný, že bych tomu fakt nevěřil. Ale to není jenom, že se budou požírat o voliče. Oni se budou, já si myslím, že se budou požírat i zevnitř. Už to vidíme, Piráti a STAN ještě ani tu dvojkoalici neudělali. A STAN samozřejmě, oni si udělali jakýsi poměr, jaký bude kandidátský, prostě jaký budou mít Piráti a jaký bude mít STAN. A STANu se to, a myslím, že to bylo 11-3, nebo prostě STAN, typický STAN, už se začal cítit ukřivděný a najednou jeho šéf Vít Rakušan začal říkat, já si myslím, že ten poměr by se měl počítat nejen z volebního výsledku, ale z vývoje volebních preferencí. Já si říkal, jaký volební preference budou brát, jakou agenturu budou brát a jak to budou přepočítávat, jako jestliže ty preference kolísaj. Tady máme 4 agentury, což je na tu zemi to samé, jako mít 10 stran ve sněmovně. Uh-huh. A tak jsem se tak jako jízlivě pousmál, protože tohle je přesně historie a DNA STANu. Vlastně ze svého minima těžit maximum, maximalizovat ten minimální zisk, který vždycky měli. A už to zkusili na Topku, už to zkusili na Lidovce, pak s miliardářem Dětkem a teď to odskáčou Piráti. A tohle to je přesný. Jako, takže nebudeme brát volební výsledek, ale budeme do toho započítávat preference. To je jedna věc. Na druhá věc jsou ten trojblok ODS, Topky a Lidovců. Tam zatím to vypadá takovou první třecí plochou bylo to, když ODS spolu s hnutím ANO prohlasovala ty změny v daňovém balíčku týkající se zrušení superhrubé mzdy. Tam to vypadá jako, že s tím, jak Lidovci, tak TOP 09 mají do nějaké míry problém. Teď myslím, že Topka vydal nějaké prohlášení, že to tedy jako podpoří,
tu podobu v Senátu, když tam bude garance za prvé zachování zákona rozpočtové odpovědnosti plus asi, myslím, že to 30 miliard, abych se nepletl, garantovaných úspor na té straně výdajové. Je tam možné, že i takhle už tady vidíme to, že v podstatě jsou tam témata, která očividně jako mají ty strany jiný názor a je možné, že prostě do voleb ještě furt je téměř rok. To určitě to je jedna věc, kterou tam vidíme. A druhá věc, kterou vidíme, že vlastně tohle to, jestli projde v tom Senátu tak, jak to Senát zatím předpovídá, tak vlastně je to jasný vítězství Babiše a ODSky v tom trojbloku, protože to je jejich hlavně návrh. Těch 15% a 23% je jejich návrh. A když si vzpomeneš, že to prošlo sněmovnou, tak najednou ohromný vzdor opozice, že prostě tohle to nebude. ODSka ta se dokonce rozdvojila na chvíli na sněmovní ODS a senátní ODS. Sněmovní chtěla 15%, senátní 16%, což je taky premiéra. A teď vlastně se vrátili k tomu 15%, topka trvala na 19%, teď vlastně vezme 15%. A to samý lidovci. Piráti ty najednou přišli ze 17%, tak ty teď řekli, že to nepodpořej, a STAN taky ne. Ale vidíme tady prostě, že to zválcuje. Pokud to tak projde, tak to bude vítězství Babiše a ODS. A v té trojkoalici uvidí, že vlastně ODS, když si řekne, že chce podpořit nějaký svůj návrh, nebo že chce, aby bylo pojím, tak pojím bude, protože vedle ní pořád i tam ty dvě strany jsou trpaslíci. A pro mě vlastně trošku nešťastný to, že se topka, která si fakt je, nebo ne, asi je v komatu a možná by ty příští sněmovní volby nepřežila. Sama o sobě, tak by se prostě to pročistilo a ty voliči příště by mohla sebrat klidně ODSka nebo jiná strana, která by prostě přežila sama o sobě. A teď víme, že ta koalice jenom hlavně vzniká jako nástroj přežití, který by normálně prostě nebylo. Mm-hmm. Hodně se hovořilo, zaprvé předtím varovali sociální demokraté, ale i tedy zaznívalo to od nějakých těch představitelů třeba KDU nebo Topky v rámci tedy toho, že brali to prohlasování té zrušení superhrubé mzdy za jakousi zradu té vznikající trojkoalice, že by hnutí ano, mohlo jít do koalice s ODS, přestože tedy už se to tvrdí v podstatě 4 roky, ODS to vytrvale odmítá. Je tady tato možnost, nebo je to dobré, takové jako strašení, čím toho teď tady s nimi jednou hlasovali, ale podívejte se, Piráti tak jako s ANO tady prohlasovali něco, co zrovna jim šlo do programu. A je to takové pošťuchování, nebo tady je ta možnost toho, že vlastně řešili jsme to, ten Michal to řešil minulý týden s Jiřím Pospíšilem, který tak rovněž připouštěl, že tady jako ta možnost toho, že po volbách Andrej Babiš bude ty jednotlivé strany i z toho dvojbloku, i z toho trojbloku obcházet a dávat jim nějakou nabídku, pojďte do toho se mnou, já tam třeba nebudu, dám tam, nevím, Schillerovou, Brabce, kohokoliv a z toho půjdu a pojďte to tady udělat, protože tyhle ty věci jsou vlastně proti vám. Je tady tohle to možné, nebo ta otázka směřuje moje na trvanlivost těch volebních bloků, jestli prostě nemůže vzniknout to, že například Piráti tam tedy na svých zádech donesou ty starosty, kteří si pak řeknou, ale podívejte, jako nám tady v podstatě jako stačí, tyhle měli skvělý výsledek, tak my půjdeme s nimi, vlastně už vás nepotřebujeme. Nebo naopak přesně ODSka si řekne, nebo Topka si řekne, já radši půjdu tady s nimi, prostě Piráty a starosty. Je tam nějaká vůbec garance toho, že to, co vidíme teď, co se nám tady formuje, bude v této podobě nějak pokračovat i po těch volbách? Žádná, a je zajímavý, a ty jsi to řekl, že jsou to volební koalice, a hlavně ODS říkala, potom, co podepsali to memorandum pod Masarykem, který vždycky jako přeje zasnění se, tak začali říkat, no to je volební koalice, ale po volbách jako můžeme prostě znovu být 3 samostatné strany a každá z těch stran se zachová podle toho, jak bude potřebovat. To je samozřejmě tušej, že by si tím, a zvlášť ODSka, svázala ruce. A to, co si naznačoval s tím ANEM, to je pravda, záleží na situaci, ale po posledních sněmovních volbách samozřejmě v ODS byl už velký boj o to, jestli s ANEM jít nebo ne. A Pavel Blažek prostě domlouval podporu pro to jít do koalice s ANEM v poslaneckém klubu ODS a nebylo tam, nechybělo moc, aby vlastně ten poslanecký klub nakonec se přiklonil k tomu, že ano. A kdyby se k tomu přiklonil poslanecký klub, tak šéf ODS Petr Fiala, který není žádný lídr, tak by vlastně řekl, dobře, tak já půjdu s poslaneckým klubem. Ale nakonec se to nestalo, ale nechybělo moc. A teď bude vlastně ta situace nejspíš velmi podobná, akorát bude rozdíl a zásadní v tom, že ODS už zase bude mít 2 funkční období v opozici, 8 let, což, co já vím, tak hlasy z ODS už chceme jít do vlády. Prostě ten hlad po té moci tam je a logicky smyslem politické strany je maximalizovat svůj volební zisk a vládnout, a ne sedět v opozici. Takže to bude ještě zesílený, tenhle ten tlak na to.
A samozřejmě uvidíme, jak to bude s Andrejem Babišem, jeho trestní stíhání a podobně. A pokud on by třeba řekl, že nechce být premiérem, že prostě ano, může být ve vládě s ODS a on, že nebude premiérem. Tam by vlastně padla i ta pirátská podmínka, protože třeba Ivan Bartoš také opakovaně říkal, že oni mají problém s trestně stíhaným premiérem, s premiérem ve střetu zájmu. A vlastně jako říkal, že kdyby to bylo bez Andreje Babiše, tak to nemůže kategoricky vyloučit, že by se k tomu nejspíš by to zase prošlo tím jejich stranickým referendem, ale nebylo tam jako, nebylo tam žádné rezolutní ne jako ano jako takové, nebylo tam ne na Babiše, takže možná, že by tím jako skutečně odblokoval teda asi tuhle tu možnost. On totiž samozřejmě u ODS to byl kalkul před, po těch volbách 2017 sněmovních, že dobře, tak do toho teď nepůjdeme a posílíme jako ODSka, ještě silně nabereme třeba dalších minimálně 5%, dostaneme se někam jako k hranici 20% a ano, se v té vládě klidně může zničit. Hmm. To byl ten kalkul, kterým se nakonec vlastně utěšovali, že nejsou ve vládě a po těch příštích volbách my budeme ta strana, která prostě rozhoduje o podobě koalice a Petr Fiala, já budu premiérem. Jenomže, jak vidíme, tak ano, moc neoslabilo. Víceméně na tom volebním zisku z těch posledních voleb. Jen přibylo těch lidí, kteří tvrdí, že jsou připraveni být premiérem. To nám přibývá každým týdnem, bych řekl. A naopak vidíme, že ODS stagnuje. Tam už ona byla chvíli někde kolem, jako řekněme, minus 15% zhruba kolem, ale teď se začíná blížit k 10%. Takže ta nespokojenost i s Petrem Fialou vlastně stoupá. A ta sázka, nebo ten předpoklad, že se stane, že ODS ještě posílí a oslabí, tak prostě na to nedošlo. Takže ta situace ještě bude pro ODS o tohle složitější. Když se přesuneme z té opozice na tu koaliční stranu mince, tak jsme si řekli, ano, má asi nějaké své jisté, to, že by spadlo třeba pod 20%, nejspíš moc pravděpodobné není. Ale máme tam sociální demokracie, která tak živoří kolem té 5% hranice. Je vidět, že v podstatě cokoliv, s čím ČSSD přijde, tak jim Babiš velmi mistrně ukradne, vydává to za své, sklízí za to aplaus on. Můžeme říct, že tady sledujeme nějaký začátek konce nejstarší české strany, která zde ještě před nedávnou dobou měla atakovala 30% hranici? Já si myslím, že jo. Já když jsem četl poslední výsledek, tuším, to byla agentura Phoenix, a nejen ona, ale tak jim naměřili potenciál volební. Což je maximální počet, maximální volební zisk, který můžeš získat, když tě budou volit všichni kteří o tom být uvažují. Kteří jako vůbec uvažují, že tě budou volit. Tak to bylo tuším někde 6%. To seš jenom o procento ve sněmovně. Ale volební preference té strany byly 3,5. A není to jediný výzkum, který ty podobné čísla uvádí. A hlavně my tady sledujeme vlastně pád ČSSD 10 let od voleb v roce 2010. Ta strana padá a přichází o voliče. Před 10 lety měla nějakých 21% a v posledních sněmovních volbách udělala 7%. A když vidíme od posledních sněmovních voleb, pak přišly krajské volby, komunální volby, eurovolby. Všechno špatně. A všechno vlastně byl další vejprask, ale jako brutální. Ta strana vypadla z europarlamentu, vypadla nejen z pražského zastupitelstva, vypadla z krajských zastupitelstech ve svých baštách. Ona vypadla z Ústeckého kraje, odkud kdysi kandidoval její věčně presumptivní premiér Paroubek. Takže tohle už není něco, co jako nějaký výkyv, to je setrvalý trend, který ta strana není schopná zvrátit na rozdíl ODS. Ta taky utrpěla těch 7% ve sněmovních volbách 2013. ODS byla takový předvoj, vždycky šla trošku před ČSSD v tomhle, ale dokázala to zvrátit, že se aspoň vrátila někam k 10%. Ale ČSSD to ještě jako zvrátila na druhou stranu, prostě na tu sestupnou tendenci. A že by se jí podařilo to zvrátit, nevím čím, protože i má relativně vlastně na svý poměry teď populárního šéfa Jana Hamáčka, díky té červené mikině, ale to je jedno díky čemu, tak on prostě dokázal si zajistit nějakou popularitu. Není to taková negativní persona, jako byl třeba Paroubek nebo i Sobotka. Takže by se dalo čekat, kdyby ta strana nebyla úplně v průšvihu, že relativně populární předseda jí pomůže nabrat aspoň nebo vrátit nějaký procenta. Ale vidíme, že ani to nepomáhá, že ani relativně populární předseda není schopný té straně pomoct. Takže se obávám, že už jí není pomoci. Může dojít k tomu, co jsme viděli například po senátních volbách, kde ještě, znovu říkám, ještě nedávno nejsilnější klub v senátu ČSSD byl v podstatě tak jako pohlcen, došlo k nějaké fúzi s klubem Hnutí ANO. Teď nevím, jak se tedy vůbec ten senátní klub jmenuje, ale není to ani ANO, ani ČSSD. Jsou tam ty tři zbývající senátoři ČSSD, těch pár, co tam bylo zvolených za ANO.
může to ANO i na té celostátní úrovni nějak v podstatě pohltit a v podstatě třeba také, že by došlo k tomu, že vlastně sociálním demokratům nabídne, hleďte, pojďte s námi na tady volební kandidátku, my vás tam jako vytáhneme, protože prostě stojíme třeba o vaší podporu, anebo si prostě běžte svou cestou a asi už se neuvidíme. To si nemyslím, protože ANO moc dobře ví, že prostě ty čtyři písmena ČSSD jsou snad nejtoxičtější v politice teď. Vzpomeň si na to, jak se dělali kandidátky do krajských voleb v ČSSD, tak vlastně většina i hejtmanů se těchto těch čtyř písmen vlastní strany tak bála, že radši kandidovali všichni pod jinými uskupeními, hlavně aby tam nebylo hlavně ty čtyři písmena. A takže ANO by bylo úplně bláznivý, kdyby jedno písmeno z toho názvu pustilo nějak sobě. Ono vlastně, Andrej Babiš zjistil, že tohle vůbec nemusí dělat, on ty voliče přebere na svoji značku ANO. A mimochodem vlastně přebere i nemálo voličů komunistů. A bude to nakonec ironie jeho velká zásluha, protože po těch sněmovních volbách, když nakonec vzal jako do vlády aspoň jednou nohou komunisty, tak samozřejmě vlastně začal vysávat tím způsobil ohromný, jako halo, ježišmarja, komunisti se nám vrací 30 let po listopadu 89 k moci, ale on nakonec možná bude tím, kdo ty komunisty pohřbí navždycky, protože vyvede ze sněmovny tím, že převzal voliče i bez toho, prostě bez té příšerné komunistické rétoriky a toho, že nepatříme do těch západních struktur, jako je NATO, Evropská unie, takže to bude jeho velká zásluha možná. Poslední otázka, Petře. Posuneme se na takovou pražskou mikrokauzu. Primátor Hřib byl serverem Politico vyhlášen v žebříčku nejvlivnějších evropských osobností. Tuším, že pokud se nepletu, bylo to 9. místo. Byl označen za jakéhosi snílka, který zde buduje maják liberální demokracie v moři rozbouřených pravicových fašizujících tendencí. Máme být hrdí na to, že náš pražský primátor se umístil v nějakém takovémto žebříčku? Já myslím, že to je nejlepší vtip zase po roce. Politiko, fakt jako tohle, to se jim daří. Před rokem vyhlásili, nebo dali na tenhle seznam Dominika Feriho. Kterého bych tam možná teda chápal jako letos, že se mu vlastně podařilo aspoň těmi žlutými vykřičníky tak jako oslovovat lidi a přenášet ty informace. Letos bych tedy měl pochopení, že... Kdyby se tam objevil... A Dominik Feri měl měnit zásadně tvář Evropské unie a tvář naší země. A co po něm zbydeš? Žlutý vykřičníky. A teď se po jejich Hřib, já bych prostě... Po něm nejsou ani ty vykřičníky. Po něm je ten kávovar, aspoň. Ale já bych prostě redakci Politico pozval do Prahy, ať si tady nasaju trošku atmosféru. A pro mě to jenom dokazuje to, jak se nějakýmu médiu, u nás je to respekt tohleto, přihodí to, že vlastně úplně se uzavře ve vlastní bublině a v té žije a už se úplně vzdálí normálnímu světu. Petře, já ti děkuji, že jsi našel čas a přišel jsi k nám nejenom psát, ale i mluvit. Díky za pozvání. K divákům a ke čtenářům a budeme sledovat, jak se nám ta politika bude vyvíjet. Díky. Naschledanou.